Ahoj děti, probíráme stranu označenou k 3 a pouštíme se do třetího cvičení. Zadání, ano, čti, nebo přečti sloupce. Sloupce ale dlouhých, dost náročných slov. Takže se podíváme sem, dáme si to na rychlost nula a budeme číst společně. Důkladně se nadechněte před každým slovem. Tak jdeme na to. Nádech. Kupuje, Lakuje. Zakuká. Zamyká. čteme na hlas společně.

Tak, všechna slova jsme si připravili. Nyní, prosím, přerušte video, cvičení si ještě přečtěte sami, vraťte se, budeme ještě číst a ještě si přidáme interaktivní cvičení. Držím vám palce, přerušte video. Výborně. Takže ještě jednou společně a zkusíme při tom čtení dupnout hlasem na první slabiku. Takže nádech. Kupuje. Lakuje. Druhý sloupeček. Zakuká. Zamyká. vi Kine. Už jsme ve třetím sloupečku. Vyleká. A čtvrtý. Oková. Oseká. Výborně. Sliboval jsem ještě interaktivní cvičení. Tak pozorně poslouchejte. Zavátá. Kolega říkal slovo zavátá. Rozdělíme si ho na slabiky. Za, vá, tá. Já vám budu slabiky diktovat a vy mě u toho napovídejte písmena postupně. Takže za, vá, tá. Děkuji za pomoc, jdeme dál poveze. Poveze. Rozdělte si to na slabiky a už mi potom říkejte písmena za sebou. Všech šest. Poveze, jo? Výborně, složili jsme slovo poveze. Další slovo. Zamává. Tak, slyšeli jste, buď si to připravte slabikami, anebo to slovo zamává, řekněte hned po písmenech. Tak jdem na to. Teď neslyším délku. A... A Výborně, jdeme dál. Zatápí. Aha, a diktujte. Dobře. Prosím. Jo. Dlouhé jí zatápí. Bez vám. Tak tohle cvičení je tady ještě doplněno. Ano, čtením malého tiskacího, že takhle zmenším, abychom viděli to, co umíme již číst. No a zkusíme tahle ta slova přečíst i v této podobě. Ale čteme řádky, jo. Jo, a důraz na první slabiku. Tak, jdeme na to. Kupuje, zakuká, vykine, oková. Výborně, druhý řádek. Lakuje, zamyká, vyleká, oseká. Fajn. Zvládli jste i třetí cvičení. Gratulace!